to jsou ti gladiátoři, kteří se spolu hráli celý rok, aby jenom jeden z nich byl tím nejlepším. Já teď děkuji moc vám všem, kteří jste tu byli, vám u televizních obrazovek za to, jakou jste tu vytvořili atmosféru, za všechny ty SMSky a vzkazy. Možná cítíte a slyšíte, jak jsou tu velké mexické vlny a že těch emocí je tady opravdu spoustu. Takto jsme my udělali ten první ročník na novém místě. Moc děkujeme všem pomocníkům, děkujeme také panu Novákovi za to, že nám daroval víno. A teď si zkusím to, jaké je to ovládat davy. Že zvednu ruku a až si položím, tak bude absolutně ticho. A do toho ticha přijde předseda senior poroty Jaroslav Švach, aby vás seznámil s tím, jak se porota rozhodla. Porota seniorů rozhodla, že ocení naši kolegyni a spolupracovníci Jarku Tetkovou za starostlivost o slovácký verbu. Ohledá spolupracovníci a ta, která se stará v rámci národní studijové kultury nejenom o tu soutěž, ale o vlastně celý verbu roku. Jaruško, gratulace, určitě si to zasloužíš. Já jsem si vždycky myslela, že na této soutěži dostávají ocenění a cení jenom chlapi, ale vidím, že není tomu tak. Takže moc děkuju. A slibuju, že se budu stejně takto pečlivě starat o naše seniory, tak jako dosud. Děkuju. Anketu diváka jsme vylašovali už do poledním kole. Vy víte, že zvítězil letos Martin Šica. A tak nám zbývá poslední cena. A tu vyhlásí Ruda Tuček, předseda poroty, stejně tak jako celé výsledky. Dámy a pánové, než vyhlásím výsledky, tak dovolte, abych vyřídil pozdrav obnovitele této soutěže, pana doktora Pavlištíka. A ten pozdrav je směrován vám, rodinnému stříbru, tady této soutěže. Musím poděkovat verbířům, zejména verbířům, za krásné výkony, které tady předváděli. Bez nich prostě ta soutěž by nebyla taková a je vidět, že každý rok prostě nám připravujou chvíle plné emocí, ale samozřejmě potom i ty náročnější chvílky, kdy musíme rozhodnout o tom pořadí. Dál to nebudu rozvádět. Takže páté místo patří Jakubu Hříhovi. Čtvrté místo získává Martin Kobzík. Martin Kobzík na posledních červených gatích. Slyšího doufám, že se za námi přijde podívat. Jako ženáč, dětskýhlý vítěz, letos na čtvrtém místě. Třetí místo vybojoval Martin Bašul.
patří v letošním klání Milanu Pokorákovi. Patří Antonínu Žmanovi. Toho nejlepšího tanečníka slováckého webu 2018.